Last fan to the left, he touched the pylon and he's going to the gate. Luboš Kalama. Kdo je rychlejším a lepším pilotem? To je otázka, kterou si kladou všechny motoristické sporty ve svých královských disciplínách. Motorky v MotoGP, auta ve Formuli 1 a svého času i letadla v Red Bull Air Race. Šonka has done enough. He goes for the line. Šonka is the champion of the world. A přesně tahle odvěká otázka, kdo je nejlepší a nejrychlejší, inspirovala novou atraktivní disciplínu pro motorový paragliding. Slalomy kolem pylonů nad vodní hladinou. První pokusy zaletět nad zemí na čas soutěžní trať se objevily krátce poté, co se začaly pořádat první organizované závody. Trať slalomu byla na zemi zpočátku vyznačena tyčkami a některých se pilot při přesném průletu musel dotknout nohou. První mistrovství světa ve slalomech kolem nafukovacích pylonů se odehrálo v roce 2013 ve Francii a ve strhujícím souboji zvítězil polský pilot Grzegorz Krzyżanowski před Alexandrem Mateosem z Francie. Ale jak jeho finálový let napověděl, soutěžní lety nad zemí se staly kvůli možným kolapsům křídel a pádům pro piloty příliš nebezpečnými. Po roce 2017 tak byly kvůli bezpečnosti závodníků přesunuty nad vodní hladinu. Nad vodní hladinou dnes nejlepší piloti s nejlepšími stroji balancují na hraně fyzikálních možností a bojují o vítězství. Létají předem určené trasy kolem nafukovacích pylonů a vyhrává ten nejrychlejší. Riziko kolapsu a pádu zůstává, ale jeho následky se pro piloty většinou obejdou bez zranění. Mohou tak v závodu po osušení nebo výměně křídla a zprovoznění motoru znovu pokračovat. Máme ty nejlepší stroje. Ještě si upravujeme sami samozřejmě vzájem, aby měli ještě lepší výkony. Máme silný motory a křídla 14 metrů, bez problémů 95 lítají. A jakmile letíme trošku po větru, tak to už ukazuje různé rychlosti. 110, 115 už standardně to ukazuje, takže stovka už tak nějak padla asi už. Rychlosti okolo 100 km za hodinu a v zatáčkách přetížení až 3G. To vše ve výšce i několika centimetrů nad vodní hladinou. 150 metrů od diváků, majících tak atraktivní klání o titul mistra světa jako na dlani. Tohle ten způsob vlastně je relativně bezpečný, takže tady opravdu na dlani můžete vyzkoušet a tady ty věci si necháváme právě na vodu, kde když už se nám něco nepovede, tak to nekončí fatálně. Máte tam kolem sebe spoustu lidí, kteří se starají o to, když se něco stane, nebo než se něco stane, tak vám dají vědět, nebo když se něco stane, tak se vás okamžitě postarají. Co vlastně v soukromých podmínkách, když si člověk jde pilot zajítat, sám se nestane, takže je to vlastně bezpečné vítání pořád. Said Malhia. Let we see, because Benura was very clean, very fast in this task number one. Českou reprezentaci na letošním mistrovství světa zastupují naši nejlepší piloti. Budou důstojným soupeřem pro světovou špičku, která se v září na Pálavě představí a bude bojovat o titul mistra světa. Luboš Halama i Milan Klement jsou zárukou toho, že se domácí diváci dočkají jedinečné a atraktivní podívané.